Krásný podvečer, vážení hosté, dámy a pánové. Já vás srdečně vítám na dnešním koncertě zde ve Valštinské zahradě, která je součástí Valštinského paláce sídla Senátu parlamentu České republiky. Na dnešním koncertu, jak už jste slyšeli, hraje městská hudba Františka Kmocha z Kolína pod vedením pana dirigenta Miloslava Bulína. Koncert se koná pod záštitou paní senátorky Emilie Třískové, do jejíhož volebního regionu tato hudba Františka Kmocha patří. Já paní senátorku velice vítám zde ve Valštinské zahradě a prosím, paní senátorko, pojďte nám říci pár slov. Krásný podvečer, vážení a milí přátelé. Vážení a milí přátelé hudby Františka Kmocha z Kolína. Já vás vítám v krásných prostorách Valštinské zahrady na koncertě, který se zde nekoná poprvé a mě je ctí být senátorkou v regionu, kde je právě tato vzácná hudba Františka Kmocha z Kolína. I když dnešní setkání, dnešní koncert byl zpočátku takový velice adrenalinový, protože měli jsme plno telefonátů, jestli se konat bude, nebude, sejdeme se, nesejdeme se. A já bych chtěla poděkovat všem, kteří vydrželi, kteří byli trpěliví a kteří věřili, že se tento koncert uskuteční. Chtěla bych poděkovat panu Bulínovi, chtěla bych poděkovat paní Křičkové, paní Zrůstové za organizaci tohoto koncertu a poděkovat vám, že jste přijeli. Máme tady vzácné hosty, jako je paní starostka Střebestovic Jitka Váňová. Vítejte, paní starostko. Dnes mezi nás přijel i vážený pan starosta z Hradiška Skerska, z Hrabalovýho Kerska, s paní Chotí, pan starosta Šesták. Pane starosto, vítejte. Ale hlavně vítejte i vy všichni, protože dnes se tu sešli sami výjimeční lidé a já bych vám chtěla i z tohoto místa poděkovat za ta krásná setkání, která si dokážeme udělat, ať je to v Lysé nad Labem na výstavišti, kde nám právě hrála i tato úžasná hudba Františka Kmocha, anebo v Kolíně na Zámecké, anebo třeba v Nymburce, nebo v Poděbradech, v Kounicích a na dalších akcích. Mám radost, že tady jsou i zástupci právě z Kounic, což je obec, ze které já pocházím a vždycky je tu ráda vidím a je mi líto, že tu dnes mezi námi není i moje maminka, která mě zemřela před x lety, když jí bylo 54 let. Tak i tento koncert jsem dneska říkala, že jí budu věnovat. Jinak vy si užijte toto krásné odpoledne. Jsme tady sami, není tu veřejnost z Prahy, což vždycky musím říci, že na tento koncert se pražská veřejnost velice těšila, ale dneska je to teda jenom pro vás, takže kdo si může užít to, že hudba Františka Kmocha pod vedením Miloslava Bulína dnes hraje jen pro vás. Hezky si to užijte. Mikrofon předám komu jinému než paní Zrůstové. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych i já vás přivítala v tomto krásném prostředí i za počasí, které nám vyšlo. Jménem městské hudby Františka Kmocha, jménem svým, jménem klubu přátel Františka Kmocha, který paní senátorka dovolila, aby přijel a vypravil autobus z Kolína. Jsme jí za to vděční a přejeme jí všechno dobré. Městská hudba Františka Kmocha se představila pochodem svého zakladatele Františka Kmocha Hoj vzhůru pestrý sokole. U dirigentského pultu, jak jste slyšeli, byl její umělecký vedoucí pan Miloslav Bulín. Zároveň se vám také představili mažoretky z nejpopulárnější a nejznámější
kolínské skupiny Srdíčko pod vedením paní Jarmily Pavlíčkové. Bohužel je jich dnes méně, než jich bývá, protože ta doba, která nás bohužel neminula, tak se podepsala i na dětských nemocech, na dětském zdraví, takže přesto mažoretky přijeli a budou vás tady těšit, uvidíte je ještě několikrát. Nyní si však poslechněte fragment ze symfonie číslo 9 z Nového světa od Antonína Dvořáka. Obecnější její název je Novosvětská a autor ji napsal za svého pobytu ve Spojených státech amerických. Zajímavostí určitě je, že jeho Novosvětská se hraje po celém světě a to stále a dokonce byla slyšet i po prvním přistání na měsíci, což je obzvláště krásné. Takže Antonín Dvořák z Nového světa. Thank you.
vrátíme se k Františku Kmochovi, který sice nebyl kolínským rodákem, ale v našem městě prožil většinu svého života. V něm založil svou Kmochovu sokolskou kapelu, zde tvořil, oženil se i zemřel. A proslavil nejen město, ale i naši vlast po celém světě. Orchestru, který nese jeho jméno, je 148 let a jeho zřizovatelem je nyní město Kolín. Už více než 10 let je jeho uměleckým vedoucím Miloslav Kulín, který je nejen skvělým dirigentem, ale i hudebním aranžérem, což má své nesporné výhody. Téměř všechny skladby, které jsou hrané, jsou jeho aranží. A jsou to nejen skladby děchového a klasického charakteru, ale i muzikálové, filmové melodie, jazz, populární hudba. Však také v orchestru hrají vedle zkušených muzikantů i mladí a moc rádi. Jak vidíte, připraveny jsou i mažoretky, takže už je název skladby. Je to Kvapík a jmenuje se Na motoru. Následující skladba doloží to, co jsem před chvíli řekla. Taneční písničku Chtěl bych mít kapelu ze samých kozounů asi znáte všichni. Ovšem zpívanou Milanem Chladilem, který je nezapomenutelný. Ale protože v orchestru jsou výborní kozounisté, zaranžoval Miloslav Kulín melodii pro 4 sólové kozouny. A už se určitě připravují solisté Ladislav Herc, Tomáš Petráček, Jiří Vencel a Jan Křička. Chtěl bych mít kapelu. Autor Jiří Bažant, aranž Miloslav Kulín.
počkáme, až se pozounisté usadí na svá místa, protože by chyběli. A to v další skladbě bude to směs melodií. Orchestr Jamese Lasta. Pojem snad pro všechny věkové kategorie hudebníků. James Last, německý hudební skladatel, aranžér a dirigent světoznámého orchestru. Směs melodií z převážně 70. a 80. let minulého století vám připomene příjemnou hudební atmosféru právě tohoto období.
o tom, jak šla malá Babeta do světa, se zpívá v českém muzikálu filmovém Kdyby tisíc klarinetů. Kdo by neznal tento hit Jiřího Šlitra a Jiřího Suchého? Městská hudba Františka Kmocha vám Babetu zahraje orchestrálně. Bohužel naše malá Babetka z taneční skupiny Srdíčko se roznemohla, takže choreografie, která byla připravena pro vás, se neuskuteční. Ale ostatní malé Babetky se mezi vámi alespoň projdou, abyste o nic nepřišli. Tak, Babeta šla do světa. Nebojte se, naše Babetky do světa neodejdou. A my ji budeme následovat, a to do Francie. Miloslav Bulín napsal efektní aranžmá francouzské skladby Bobbyho Goldsboroho pro festival Kmochu v Kolín a hostující zpěvačku Radku Fischerovou. Já teď poprosím naši solistku městské hudby Františka Kmocha, Johanku Jeřábkovou, která francouzštinu skvěle ovládá, aby píseň sama uvedla, protože já bych si asi na tom složitém názvu zlámala jazyk. Johanka Jeřábkova. Děkuji za velice milý úvod. Ten název není zas tak složitý, v překladu znamená něco jako děti, zpívejte se mnou, a ve francouzštině to je Tous les enfants chantent avec moi. Tak si pojďme tu písni společně užít. Mama toujours
un travaillant, un samson, et quelques femmes, main de main, je les embrasse avec moi. Je les entame, femme de cœur, je te un petit cabanquet, que c'est pas d'un pour la la la. Je me revois comme autrefois, sur le banc de mon école, c'est le fait d'être de toi. La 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 la. Až za velkou louží. Americký muzikál My Fair Lady na předlohu divadelní hry G.B. Show a Pygmalion uvedli do světa Frederick Loewe a libretista Alan J. Lerner. Na Broadway se hrál muzikál více než 2000krát. Dostal se samozřejmě i k nám, do divadla a také v skvělém filmu s úžasnou Audrey Hepburn hlavní roli. Miloslav Bulín pro svůj orchestr zaranžoval směs melodií, kterou si teď poslechněte. My Fair Lady. Thank you.
Další skladba bude opět z muzikálu, tentokrát z muzikálu Elizabeth, rakouských autorů Michaela Kunce a Silvestra Levaje. Muzikál, uvedený poprvé v Vídni v roce 1992, se dočkal světového úspěchu. Já opět mám vedle sebe Johanku Jeřábkovou, která vám zaspívá jednu z nejhezčích písní muzikálu, kterou možná znáte z podání Leony Machálkové, Já chci být jen s vám. A protože dva ze spolupracovníků naší paní senátorky, doktor Lukáš Dukaj a paní Veronika Knitlová, slaví dnes narozeniny, dovolte mi, abychom tuto krásnou píseň věnovali právě jim. Johanka Jeřábková, Já chci být jen s vám.
závěrečném bloku se vrátíme domů do Čech a nejprve k Františku Kmochovi. My Češi jsme muzikanti, nás zná celý svět. Kdo nám chce brát, co nám patří, zahraje mu hned. Kdo by neznal českou muziku Františka Kmocha? K Johance Jeřábkové se teď naspěv připojí Václav Libich a vy si jistě s nimi zaspíváte alespoň refrén, který je o tom, že česká muzika ta vždy pěkně hrála. Dnešní koncert je toho dokladem. České dechovky se narodily ve stejném roce, ve stejném měsíci a napsali písničky, které zlidovily. V loňském roce uvedla městská hudba Františka Kmocha tady na koncertě hit Jaromíra Vejvody Škoda lásky, který byl vyhodnocen jako největší hit minulého století. Letos zařadil Miloslav Bulín do programu další dva krále české dechové hudby, Josefa Poncera a Karla Vacka. Zpěváky si tu ponecháme, zaspívají vám nejprve valčík Josefa Poncera Zvonky v Loretě.
Polku Zůstaň tu s námi, muziko česká, napsal Karel Vacek v době, kdy to s českou muzikou nevypadalo zrovna nejlépe. Ono se to ve vlnách bohužel vrací. Česká dechová hudba, která slaví úspěchy za hranicemi v celém světě, tak je doma bohužel podceňována, často i zatracována. Karel Vacek věnoval svou polku Zůstaň tu s námi, muziko česká, právě k Mochově hudbě, o čemž jsou v archivu k Mochově hudby doklady. Vy jistě souhlasíte, že česká muzika by s námi měla zůstat na věky. Tak si teď obě ty krásné české písničky poslechněte v podání našich solistů Václava Libicha a Johanky Jeřábkové. Thank you.
Vážení a milí, blíží se konec dnešního krásného koncertu u Senátu parlamentu České republiky. My vám všem děkujeme za účast, za přízeň. Děkujeme paní senátorce Emilii Třískové za to, že je příznivcem dechové hudby, že je čestnou členkou klubu přátel Františka Kmucha a oba subjekty podporuje. Než zazní co jiného, než pochod Františka Kmucha Kolíne, Kolíne, dovolte mi, abych připomněla ty, kteří vám dnes hráli, zpívali a tančili. Ale blíží se paní senátorka, tak já nejdříve dám slovo jí a pak je všechny budu jmenovat. Já děkuji, já bych chtěla v naší hudbě Františka Kmocha za sebe, ale nejen za sebe, ale i za vás také před tou poslední písničkou poděkovat. Chtěla bych říct, že nejen pro mě, ale i pro vás to bylo určitě pohlazení po duši a budu se těšit na další setkávání a prosím, abychom předali kytičky těm, kteří si to zaslouží. Takže dovolte, já je budu nejdříve jmenovat. Začnu od těch úplně nejmenších. Kolínská taneční skupina Srdíčko, dnes v menšeném počtu, s vedoucí Jarmilou Pavlíčkovou. Solový pozoumisté Ladislav Herc, Tomáš Petráček, Jiří Vencel a Jan Křička. Zpěváci Johanka Jeřábková a Václav Libik. No a hrála vám městská hudba Františka Kmocha pod vedením uměleckého vedoucího Miloslava Bulína. Thank you.
sámovkou. Tak abyste nepřišli o toho třetího krále české dechovky, o Jaromíra Vejvodu, tak teď jako přídavek uvede městská hudba Františka Kmocha. Ano, ano. Polku Jaromíra Vejvody Škola lásky. Znáte ji všichni a pan kapelník dodává, že slyší orchestr a je zvědavý, jestli vás uslyší zpívat aspoň refrén. Thank you.